Ahoj, já jsem Sagi a po dlouhé době vás vítám na mém kanálu. Trochu informací, doufám, že teď budou vycházet videa už jednou týdně, minimálně let's play a možná občas bude nějaký top, popřípadě nějaký tipy na taktiku. Takže se to můžeme pustit, bude to opět kariéra za Kaiserslautern, za který se vám úplně nedaří. Od minula jsme nějak kolem středu, jsem 8 nebo 9 bodů, ztracíme na třetí místo, které zaručuje baráž, což je celkem dost, jsme v půlce sezóny a čeká nás Dynamo Dresden, který je právě na třetím místě, co se trochu změnilo, já jsem za kamerou to trochu posunul a jsme přímo na zápase, tak Marion Ripter nepřišel na trénink, když jsem ho konfrontoval, moc se mu to nelíbilo, že ho nějak moc nepodporuju. Vidíte, že jeho morálka je celkem dost bídná. A tak jsem ho umístil na přestup za 7 milionů s tím, že má hodnotu 8,5. Zatím se nikdo neozval. Máme 23. ledna, končí přestupové období nám končí někdy kolem 3. února, mám ten dojem. Takže uvidíme, zda se někdo vezme. A další malá změna z juniorky, z 19 let jsem vytáhl Boniangu. Křídlo, Němec, je to jméno, můžu možná mrknout na jeho přímou informaci, kde se narodil. Pobývá v Německu, místo narození v Berlíně, no. A umí dokonce německy a anglicky. A snažil jsem se ho hodně pozbuzovat teď v tom týdnu, protože jakož Ritter prostě nebyl na tréninku, tak si teď sedne s tím, že mu dám teda křídlo podporu Redonda, zkusíme to, uvidíme, ještě budu nad tím přemýšlet, jak to poskládám chvilku, máme tady teď trochu Facebook blbne a ještě máme trochu nepříjemnost, že je Henrik Helmke zraněn. Tak možná zkusíme překopat i tu zálohu nějakým způsobem. Co bych chtěl. A mám tady Ficiho, ten... Kde ho mám? Tady ho mám. Co může hrát Kiebler? Že bychom ho otočili. Dali bychom obranu, když to bude druhý hráč, bude mít obranu. Necháme ho na podpoře a ty můžeš hrát dynamickou podporu, takhle. Křídlo, automatik, to jo. A jakož tady máme žádnou golovou hráče, tak dáme Pouryho a dáme ho jako napadajícího útok. Tak a myslím si, že takhle bychom mohli hrát, Ritter je venku, Hanslík hrát ještě nemůže, Rosser asi pravděpodobně taky ne, Skarla Dittis, že bychom ho dali místo Redonda, Redondovi se nedaří. Tak dáme Skarla Dittise, on by chtěl taky hrát křídlo, že? Tak mu dáme křídlo útok a uvidíme to, máme celkem 4 hráče pod 23 let, Boninga 19, Cifici 22, jo, nováček Kiebler 21, Singer 23. Ještě přemýšlím, co s tou obranou, a tu obranu celkem fungovala, takže to necháme tak, uložím si to. A tak už konečně, jo, 2 nad počet, jasně Hut Bachmann. On je požadovaný víc Bádenem. Že bychom Bachmana dali místo Gottfrieda. Máme ty dost hráčů do 23 let. My musíme mít 4 na soupisce. Myslím si, že 2 musí minimálně hrát. No, uvidíme. Tak. Předělíme číslo dresu. Jo, my nemáme nic volného, jenom 41 je volný, počkat. Fladunk, to... Dobře,
dostaneš 41 tlačné číslo. 4 změny celkem. A uvidíme, jak nám to půjde proti Dresdenu, kterému se trochu přestalo dařit. Trochu vyklízit svoje místa nás. Dalším čeká Turckou doma. A první Wiesbaden. Takže nasledující 3 zápasy určitě nebudeme mít lehké. Nebo minimálně 2 z nich. Tak zatím tlačíme. Máme trošičku víc ze hry. Tak, a máme tady první akci, kterou táhneme po pravé straně. Regisal centruje, ano. Oh, a Boniyanga v prvním zápase dává první gól. Tak zatím jsem vyplatil tam dát mladou pušku na levý kraj zálohy. Nebo na křídle. A máme tu poločas, když si Dynamo Dresden nevytvořil absolutně vůbec nic. Je to dost podobné tomu prvnímu zápasu, jestli se ho ještě pamatujete. Když jsme měli asi 20 střel a Dynamo asi jenom 2. A i tak jsme, myslím, že remizovali. Máme tady další akci, druhou, Pourie. Oh, slabá střela křížem. Ovšem nevadí. Já si tady dám střídání. Já jsem v té době, co jsem nic nenahrál, skoro 2 měsíce, tak jsem si dal krátkou kariéru za Univerziku Craiova, rumunský tým, kde se mi celkem dařilo, potřeboval jsem si některé věci trošičku vošahat a tak nějak si uvědomit, co tady funguje v 21, jelikož jsem naposledy hrál 19. A myslím si, že jsem na to, no ne, že přišel, ale tak nějak jsem si uvědomil, co je potřeba tady v tomhle tom Football Managerovi. Že se to tady hodně hraje na silný střed zálohy. Předtím minulých Football Managerů to byly hlavně krajní hráči, ať už obránci nebo křídla. Máme tu poslední 2. Já raději vystřídám Tima Riedera. Jo, já už nemůžu střídat. Smůla. A i tak to zatím vypadá to, že bychom mohli Dynamo Dresden stáhnout. Já už jsem chtěl začít. Já než jsem začal nahrávat, tak jsem se koukal po mladících, co máme v klubu. Jestli jim nezačít dávat šanci. Vyskočil z toho Boniyanga, který se hned chytil. A hned tady máme první zápase, první výhru. A na Dynamo Dresden teď momentálně ztracíme pouhých 5 bodů. Což je velice dobré. A my jsme se opět trošičku odpoutali od toho nižšího středu, od Münchenu 1860 až prakticky po Werl, který tam asi budou bojovat spíš o sestup. Tak špičkové vítězství. Já jsem se rozhodl, že ty tiskové konference budu stříhat, protože si myslím, že tady není moc zajímavých, furt se to opakuje dokola a myslím, že vás to nezajímá, že to přeskakuje, to je stejně jako já u jiných letsplayů, co se dívá na Football Manager, takže to přeskočím a uvidíme se, až se něco bude dít zajímavého. Tak jsme zpět, nic zajímavého, byl tam nějaký krátký scouting, teď jsem celkem odflák, 1 minuta smlouva, když tak se pak na to podíváme ke konci tohoto dílu, komu všemu jsem co nabít. Já vrátím Rittera alespoň do sestavy. No, vidíte, že je nespokojen.
negativně na poslední rozhovor. Je na listině. Nevím, jestli mu nespadla cena dokonce. O, zatím ne. Zkusíme mu ho nabídnout klubům. Zkusíme jak se snížit poplatek. Uvidíme, možná se někdo chytne. A já myslím, že to jsem úplně nechtěl. Myslím si, že vítězná sestava se nemění. Jenom vyměníme Helmkeho za Sesu. A myslím, že můžeme uložit a jít na to. Ještě jsem se chtěl podívat, kolik má Bodlanga. Bodlanga. Jaký má výdrž 9. A to mu půjde rychle nahoru. Zpracování, zakončení, no. Je to slabota, ale věřím tomu, že se šprchnu na trénink. Jo, já mu zvedám centry, jasně. A spíš křídlo, abych ho do budoucna chtěl spíš do útoku dostat. Však pak budu řešit koncovou třetinu. Jo, on to dokonce nemá žádný ten nacvik pohybu. Vpřed ne, naučil pravidelně driblovat, naučil pohybovat do stran, po mezní čáře, na střed, to úplně nechci, ho být do pola, taky ne. Běhat s míčem, to taky nechci, já hledám. Překonávat soupeře. Tak, tohle. Prohodit míč kolem soupeře. Aby on se dostával, pak mu dám driblování po levé straně. A tím by to mělo být super. Tak, to máme jednu věc, druhou věc. Uloženo máme, můžeme jít na to. Už jak jsem minule říkal, mě hra občas padá. No, spíš přesně řečeno celý počítač, nevím z jakého důvodu to je. Takže já si pro jistotu všechno ukládám před zápasem a po zápase, abych nestratil některé zápasy. Stane se to, já nevím, třeba jednou za 8-10 zápasů, ale víte, jak to je, vždycky se vám začne dařit. Neukladáte, zapomenete na to a pak vám vyskočí pojistky nebo vypnou proud a vy chcete pomalu spáchat sebe vraždu. Tak máme tu první akci, bohužel jí táhne soupeř. Vidíme, zda se nám podaří získat míč, ale už je u svého golmana, předpokládám, že bude nákop. Ano, získali jsme míč. Tímto opětáme hodně po pravém křídle, i v minulém zápase jsme to tak měli. Ou, nepříjemný centr, který nám zapadl. A to se byla velice nepřesná a sražená střela ovšem. Metu roh. To z něho nic. A akce končí. Jo, je to Bunyanga. Budu se naučit nové jméno. A máme tady gol z volného přímého kopu, který zakončil hlavou Kraus. Takže dva naši beci si připisují nějakou produktivitu. A tak další center. A vypadá to na penaltu, ano. A to tam je tak strašně krátce, jsem chtěl vyměnit hlouška. No, ale neprávem jsem mu nevěřil, proměňuje. A už ve 23. minutě vedeme 2-0, skvělý úvod. To můžeme přeskočit penaltu. A Adam Hloušek se možná snaží o to, abych mu koupili, ale já už si teda nepamatuju, kolik tam je ta cena, tam je nějakých 11 milionů nebo kolik. Když jsem koukal na odhady, tak sice bych měl dostat na přestup něco kolem 40-50 milionů. Ou, další velká šance, bohužel. Neproměněna. A to se mi opravdu nechce dávat za 31-letého krajního beka. Myslím, že se mi podaří najít nějakou levnější alternativu. A máme tady druhý gol z centru. Tentokrát tým Reader. Takže zatím se nám prosazuje obrana a máme tady další kop a je to další šance.
A dokonce je to gól. Jemně Cifici si připisuje gól, tak teď se trefil i záložník. A už vedeme 4-0 v prvním poločase, to je super. Nevýhoda, co mělo Tyrgmou, úplně nevím přesně, jak bys to měl číst, teda. Tak hrál zápas v neděli a dneska je úterý, takže měli jenom vlastně jeden jediný den. My máme 13 střel, 112 do bránu, očekávaných gólů, máme 2-15. Což je trošku zvláštní, jak to tady počítá, myslím si, že by to mělo být trošičku víc, ale takže dáme tu Rittera. Potřebujeme Boringu trochu pošetřit, přece jenom nás čeká za důležitý zápas v dalším kole proti prvnímu. Chci i Cificiho teda pošetřit. A Ragisala, sice jsme na tom celkem dobře s kondicí, ale tak. Takže rovnou 3 změny. A to, že jsme se uspokojili v druhém poločase, chtěl bych 0 aspoň udržet teda. Ale offside. Jsme se trochu uspokojili, já to tady dořekl, jsme se uspokojili v druhém poločase, už mi to nevadí, pošetříme nějaké síly na první tým, už jsem zase zapomněl, že to je. Náš 6000 Jäger nefauluje. Dobrý. Jsem myslel, že ho srazí ze zadu. To by pro nás nebylo moc dobré. Takže bychom ještě měli jednu akci. Ne. Rozhodčí pískl konec. Takže 4-0. 3 góly obrany. A my se stále držíme kolem toho 7. místa, zatím i naši soupeři v okolí se jim daří, když se podíváme na výsledky, tak Ingolstadt se dostal na 3. místo. Pak tam máme Mannheim a Duisburg, Mannheim vyhrál nad Drážďanama, kterým se teď fakt nedaří. Wiesbaden je to první tým. A poslední je Duisburg hrál, nevidím Duisburg. 2-2 hrál se Cvikau, který mu pomohl. Ale jak vidíte, máme ještě dost kol, 17 kol, ale 10 bodů, 13 bodů, když určitých, myslím, že někdy kolem 10. kola jsme už ztracili 10 bodů i na 3. Ingušt, ale už jsou to 3 body na 3. místo. Ritter dostává nabídky, dostali celkem 4. A chci jít do Darmstadtu, což mě se úplně nelíbí, abych ho nejradši poslal do Itálie, ale Kermel se nabízí ze všech nejmín, takže toho pošleme pryč, jejich nabídku. No jasné, že když, já se ho potřebuji zbavit, ničí na morálku, sice je to dobrý hráč, ale prostě nevidím to s postupem v této sezóně nějak reálně a na to levé křídlo máme Banyangu. Po případě tam můžeme někoho přivést, neviděl bych to jako nějaký velký rozdíl. Jo, opět jsem tady nějaký hráč na zkoušku přivedl, ale dávám to prostě všem volným hráčům, kteří mají aspoň trochu zájem. Nemusím je skautovat nic. Pak nás čeká 6. Mannheim. Můžeme ji přeskočit. Pokud teda neuhraju víc bodů než my v dalším kole. No vidím, že Bayern tam má už 15. bodový náskok na předním místě. Poveda, jasně, Rulo, to jsou hráči, který jsem nějakým způsobem skautoval, možná i jim nabízel smlouvy, ale nic nedopadlo. Tak, soupeřem bude Wien Wiesbaden, teda první tým, na který ztratíme 13 bodů. A přemýšlím, že tady to asi nechám všechno, jak je.
Ale zkusíme dát Lukase z Palvise, který dlouhou dobu byl zraněný, přemýšlím. Nechám tam Pouryho. Zatím nám to funguje. Nechci do toho moc šahat. Jediný, co funguje, je šahit do toho. Časem se to posede samo. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit proti Wiesbadenu. Máme tady první akci, už ho soupeře. Center, A hned střílí gol v páté minutě. Takže tam, kdy byla v našem posledním zápase 17 brain, tak teď se ukázalo jako slabina. A zatím si teda s Wiesbadenem ani neškrtáme. Že teď nějaké střely mimo, naskákali. Nějaký rohy. Tady další přímák soupeře, nakrátko rozehraný. Soupeř hraje nějaký myšmaš 5-3-2, který mu zatím funguje. Enos Wirtz dává druhý gol. No, vypadá to, že Wiesbaden se po roce vrátí do druhé Bundesligy. Máme tady náš roh. Je moc dobře zahraný, ale Hloušek dostane možnost znovu centrovat. Kibler, Sitzinger, Cifici, Hloušek, Regasa, ten má dobrý centry. Bohužel nenašel nikoho ze spoluhráčů, ale tlak stále trvá. Hloušek, Cifici zkusí vystřelit, ale Kibler vystřelil a je to snížení 1-2. Po dlouhé kombinaci a po velkém tlaku. Já budu muset přemýšlet. No. Máme tady hned akci na začátku počasu, kdy jsme hned ztratili míč, bohužel. Nimer proběhl téměř celé hřiště. Přihrává na střed, už je to na půlce. Už Nimer opět má míč, teď už na bezpečné pozici. A Schwer střílí třetí gol Wiesbadenu. Já to musím rychle reagovat. Dáme tam Redonda. Zkusíme tam dát teda Ritter. No. Pravděpodobně jeho poslední zápas v našem dresu. Další akce soupeře, který tam hodil míč přímo na nohu. Ritter. Lahnhult, krajní back. Neocentroval vůbec přesně. Prakticky trefil prvního hráče. Ritter vrací Hanultovi. Ritter, Cificky, Hanhult. Už jsem myslel, že bude centrovat, ale Pouri je offside, bohužel. Offside, Mark se mi zabil. Celkem jasný. Velice dobře se vysunula obraná řada soupeře. Bohužel Wiesbaden ukončujem můj série porazitelnosti. Myslím, že jsme ji natáhli kolem 8 zápasů, myslím, že to bylo. Rostock nevyhrál s Urdeningem, který je 10. Jo, už to vidím, 10. No. Ale nevadí. 9 zápasů neporažen. Natáhne další šnůru snad. Venku Mannheim. Pak Bayern, Ingolstadt. Meppen, to je někde dole, on předposlední a Rostock. Z stíhancích 5 zápasů, kdy budeme hrát s pátým. Bayern je někde taky dole. Kecám 12. Ingolstadt 4. Pak to, těch 5 zápasů, kdy budeme mít 3 těžké soupeře. Potřeba neprohrát. A optimálně aspoň 4 výhry, abychom se my dostali na to třetí baržové místo. Nevím, jestli tam je nějaký bonus za baráž, tak jak je to třeba v Anglii. Ale minimálně budeme mít možnost se zkusit probojovat do druhé Bundesligy. Což mě napadá, že můžeme mrknout do tam, teď je na sestup. Tady ne. A na sestupu tam je Německo. Druhá Bundesliga. Na sestup tam je právě Darmstadt. Kiel,
který v minulé sezóně myslím dokonce vyhrál. Aue. Würzburger Kickers. Eintracht Braunschweig. To jsou největší kandidáti na sestup. Ale určitě ani Osnabrück, Regensburg, Heidenheim, SVS 16. Nejsou určitě z toho úplně venku. Řekl bych, že už Hannover by musel mít velkou sérii v Hannover nebo některý z těch týmů, dejme tomu, co nemá. Oni hrají vlastně jenom 17 zápasů, takže to je nějakých 35 bodů, no to by už Hannover, to už i to SVS 1916 by muselo předvést teda kolaps celkem. Ale ten Heidenheim, ten ještě klidně může, to je 6 bodů. To jsou dva zápasy teoreticky. A na nás se dotáhlo, furt se neumíme odlepit od těch 10, 9 až 13. No. Jako můj cíl v této sezóně by mělo být to páté místo, ale zatím nic moc. Oba dva si dáme do užšího výběru. Počkáme, zda teda Ritter odejde. Už má na to poslední dva dny. Jak to tak bývá, vždycky odejde v poslední možné chvíli. My se zúčastníme, protože pokud odejde Ritter odmítnout, tak budeme muset najít někoho extrémně rychle na to levé křídlo. Máme tady k Papelu a do konce sezóny na falešné křídlo na střed, ať tam máme nějakou další možnost, přece jenom těch možností tam nemáme moc. A pozor, máme tady zvěst o převzetí klubu, já popravdě nevím, jak tu jsme s dluhami. Jo, máme tu bankovní půjčku, co tady zbývá. Celkem málo. To je ročně, jo. Sponzor na výbavě, hej, to je hezké. 4 hlavní sponzoři, jo. Celkem dlouho. No, nevadí. No a tohle stejný díl. Asi pomalu chvíli, když si dneska nemám tolik času, abych mohl hrát jak je mým zvykem 3 hodiny a udělat z toho hodinový sestřih. Dneska to bude, ano, Nils Kerber, já jsem chtěl zkusit podepsat. Dolote, jo, přijmout, kolik máme ještě času, 11 hodin. Dobrá, jo, myslím, že stihneme ještě určitě Mannheim. Ten další zápas bychom měli s Bayernem, bychom měli taky nějak stihnout, možná Ingolstadt, ale to už otázka je, jak 16-14 bodů, no za 16 zápasů, to už postup, přímo postup už out, pokud teda Rostov nějakým způsobem nevyhoří, a nevím, o čem jsem mluvil předtím. Transfer deadline skončil, takže Ritter nepřestoupil. Ale s tím, že ten přímý, já se to ještě podívám, koho tu máme, tak asi 20 ofenzivního záložníka nepotřebuju. Kevin Klein. Toho se měl poslat na hostování do prčic. Střední obránce libero. Přesuneme ho teda do týmu. Já ještě rychle zaregistrujem. Nevím, proč to je takový debilní systém registrace, ale zase můžete mít 99 hráčů. Ale zase musíte mít zaregistrované úplně všechny. Když je toho Kevina Kleina vyzkoušíme proti Bayernu, nebo tam bude myslím Mehen, OK.
jako to máme v tom dalším kole. Tak, to jsme rychle přeskákali. Já myslím, že od dalšího dílu to nastavím asistentovi. No, oni to sice trochu přepracovali, ale ty odpovědi... Jako, to, když se na to podíváte, kdybyste si pustili třeba 10 rozhovorů s Jindřichem Trpišovským po sobě, tak taky zjistíte, že se ho ptají furt na to samé. Je to hřiště v poslední době. Výkon jednotlivců, když někdo zazářil nebo někdo udělal chybu. O tom, jak hrál soupeř, závahu něčím přichvapil nebo něco takového. Ale tak všechno, jo. Ten Fraty, ale... Jak jsem na tom se sestava plat... Tak teda Bayern. Takže přemýšlím, a to spájíč. Bychom tam zkusili dát Jonase Venda. Proč ne? Pak na to mrknu teda ty další hráči. Jo. Nevím, koho jsem tam chtěl dát. A to je jedno. Chtěl jsem tam dát toho záložníka cena hostování. Do sestavy. Ještě tam je vlastně Kýbler to. Možná, že tím Helmke půjde. Půjde mimo, no uvidíme jak dneska. Hendrik Helmke. Jak se mu dneska bude dařit. Tak máme tady hned první akci, která končí górem a dávají spalvis. Takže po dvou letech, co nehrál, co byl zraněn, tak se konečně prosazuje. Skvělý centr z Karla Dittise. Což taky konečně potřebujeme, abychom měli i ty přední tykadla produktivní. Momentálně takový trošičku nudnější zápas. Tak na tom Hloušek bídně. Ale centruje. A tam se bude hodně nepříjemný rychlý break. No, ty vole, simulanta nechci. Ber toho ven. Musím toho Louška vystřídat. No, bohužel, zhlupé penalty. Náš soupeř se rovnává. Aha, byl to zrovna Helmke. Já se pak musím podívat, jaký tam je rozdíl mezi podhodotem a hračem a křídlo hrající přes nohu, nebo jak to tam je pojmenováno. Protože mi to přijde prostě úplně debilní. Tak, poslední střídání. Moc se nám nedaří, zkusím ještě jeden malý fíglík. A rozhodně remíza venku je dobrá pro nás. Týmem určitě, hlavně ve chvíli, kdy se nám ten zápas moc nevyvěc, spíš pro soupeře to je zápas vůbec. 12 střel, pouze 5 na bránu. A my jsme z jedné standardky vytížili, co šlo. Hloušek se zranil, že zašlo dokonce 32 už Hlouškovi. A soutěže. Stále 7. místo. Právě náš soupeř z Mannheimu se posunul díky tomu bodíku na třetí místo, 4 body. Jo, dohraju ten poslední zápas. Ty vole, já jsem nerozvrh. Poslední zápas s Bayernem 2. Pošlu tam asistenta. Bayernem 2. A ukončíme ten celý díl, myslím, že to je nějaká hodina a půl nahrávání, celkem jsem kecal. Takže si myslím, že by to mohlo být tak na 40 minut. Když tak mi pak můžete dát vědět,
jestli vám to vyhovuje, ten trochu kratší díly, nebo jestli chcete ty dlouhé, do komentářů. A dějme, pro mě osobně to celkem jedno záleží, kolik toho času mám. Říkám, když to, co vidíte v tom čase, tak si tak vynásobte 4-5 přibližně, co trvá, než to nahraju, si stříhám. Je tady fakt spousty hluchých míst tady v tom manažerovi, takže a jako moc se mi popravdě ani v těch hluchých míst nechce připravovat si nějaké témata o reálném fotbale, dejme tomu, že si se mohl třeba pozastavit nad tím, že Sparta trochu kopíruje Chelsea, nebo majitel Sparty Daniel Křetínský trochu kopíruje majitele Chelsea v tom, co dělá. A jak nekoncepčně si vybrali trenéry. Ale kdyby vás to třeba zajímalo, tak si to můžu třeba nějaké téma připravit, tak to můžete i napsat do komentáře v těch hluchých místech. Když se dostaneme od zápasu k zápasu mimo přestupové období, tak si můžu o něčem popovídat. Tak jsme zpět. Bohužel Kevin Klein se zranil, takže ho nahradíme Bachmanem. Chtěl jsem mu dát ty zrovna šanci v tom zápase. A Hlouška musíme taky určitě vystřídali zraněný. Helmkovi se nedařilo, takže tam nechám Kieblera. Dám tam Papelu, což je ten nováček místo Helmkeho. A jak vidím, tak Ritter se už tak nějak trošku odnasral. A může ho hrát napravo. Může hrát ve středu. Křídlo, on není rychlej, že? Není. Ne. Není rychlej. A Boniyanga teď v posledních pár zápasech to nebylo úplně 100%. Zkusíme dát i Redonda. A tak počkej, když budeme mít Redonda, tak to uděláme takhle, jasně, krása, jo. Papelu pak můžeme, chci vystřídat, on nemá moc velkou rozehranost. O, má tu někdo dobrou půdě, má hodně dobrou tu morálku. Plus i Hloušek. Takže tam dáme půdě, jo. Uložíme rychle. Říkám uložíme. Že klávesnice nějak blbne. No, to se budete mít říct. O nejsi, no, to je poslední zápas v tomto dílu, jak jsem řekl. Dneska jsem výjimečně doma. Přes týden. Nějaké věci jsem popravil, takže už jak na začátku jsem říkal, tak snad by měl vycházet jednou týdně let's play. Jednou týdně by mohl být nějaké to video, nějaký top 5, možná nějaká taktika, jestli si něco načtu, nebo spíš načtu. Vyzkouším teda, jo, ohledně těch taktik. Hraju 2-3, dejme tomu. A úplně si nejsem jistý. Teď využívám teda jednu, jo, ale jsme v nižších soutěžích. A máme tu gol. V nižších soutěžích, kde ta variabilita těch hráčů není tak vysoká na to, abych mohl mít natrénováno tři taktiky a ty střídat. Jo. Řekněme, že se i do té další sezóny budu snažit ten kádr co nejvíc zeštíhlit, klidně na 18 dobrých hráčů, doplnit to nějakýma mladíkama. Ale aby byli ti hráči co nejkvalitnější. Tyčka teď zachránila Bayern.
Rostoxid je celkem jednoznačně proto. Pro postup už vede v Münchenu 0-2. Další akce. A druhá tyčka. By mě zajímalo, za to měl být center nebo střela od Rittera. Ale chtěl by to uklidňující druhou branku. Tak. No, přesně jak jsem říkal. Chtěl to uklidňující druhou branku a my teď... No. Skali jsme míč. Myslel jsem, že to bude útok, který skončí kolem. No, teď nám tady chybí. Later, oh, zase to skákal tam po dřevně. To už mohlo být klidně 3-4-0. No, tak je to teď 2-0. Dva nejlepší střelci se nám dneska prosadili. Poury a Rittery. Rittery 1+1. Vypadá to, že když jsme ho posadili, že to na něj mělo dobrý efekt. Jo, třeba jedna z dalších věcí, co já se snažím mít v kádru vždycky jednoho, minimálně jednoho hráče, samozřejmě nejlepší, když máte všechny, s dobrou morálkou. S výbornou morálkou. On to pak přináší na další hráče, hlavně pokud je důležitý hráč. Nebo v té hierarchii, že důležitý nebo klíčový, on to dokáže přinést na ty své spoluhráče. A Engelstadt prohrává, no, to vypadá, že dostaneme dáreček. Zirxí. No, já počkat, to se měl počkat po tom rohu. Uf, dobrý. Počkáme si po tom rohu. Teď jsem to zastavil, dáme toho Papelu. Ale celkem zase Kieblera v prdě. Takže dáme tam toho, dáme tam Bachmana. Jestli Sitzkinger trochu odpočine. Rittera. Oh, Zirk si od tohle vyčkoval. Teď se to nějak překřížilo. Uf, dobrý. Třeba ten zápas fakt vyhrát, protože pak to máme zase další těžké soupeře. Yes, Poury je druhý gol, 10. gol v sezóně, krása. A Redondo druhá asistence, což je taky skvělé. Konečně se nám ta trojka trochu... Konečně efektivní. Uhovem, no. No to jsme hned odevzdali míč. Jsme to začíná nějak trhat. Ten... No, nevadí. Hm. Ale Zirxí může být i v realitě velice dobrý hráč. Moc netuším. Jak je tu, jak to má hodnocení, ale myslím si, že pokud po něm Bayern nebude chtít nějaký blázinec, tak do nějakých slabších týmů by to mohlo být skvělá koupě. Hlavně pokud nebude moc hrát a třeba v druhé, třetí sezóně, jak mu bude končit smlouva, by to mohlo být fakt zajímavá posila. Já si ho určitě budu mezi sezónama scoutovat. Jo. Marlon Ritter druhý gol. Vypadá to, že to, jak jsem ho posadil na 3-4 zápasy, tak... A zkusil ho prodat. Že se to na něm projevilo. No a uvidíme, co v dalších zápasech, přece jenom. Bayern 2 není úplně... soupeř, který byl vypovídající, tam taky hodně střídá. Papela v prvním zápase a má dokonce asistenci, no taky zajímavý. Ale Bodyanga asi taky něco nahraje.
nějaký minutky. Wow. To tam byly velký změny v té sestavě. Tak co, dá někdo hat-trick? Ritter nebo Půrie? Tak asi. Asi nikdo a my dostaneme na 4-2, uvidíte. No, tak tentokrát Zirxy dál. Pískej, konec, pískej, konec. Hej. Tak po levé straně jsme moc nehrali, Pony Yanga. Sražený center, a teď už byl konec. Dobře, ještě ne, tak už. Konečně. No, to se vám vyvedl ten zápas. Hlavně Ritterovi Poudiemu. A to je chybí písmenko. Pln inspirace. Poudie přerušil svůj golový 10 hodin, tyjo. Tak Timo Werner. Ještě počkám, až si dohrá celé kolo, čekneme toho jednoho hráče, co jsem podepsal. Nevím, jestli se vám ho ukazoval, jestli jsem scoutoval. To nás pak čekají Magdeburg. No. Ale furt se nemůžeme odpoutat z toho sedmého místa, jsme vždycky dost přikovaní. A ještě tam chybí Turkov a Magdeburg. Jo? Magdeburg určitě musíme nechat dohrát. Jo, Orion Ferraty. Takže máme dva hráče, u kterých bude možno si mám počítat. Určitě napravo bude Ferraty posila. Když si uvědomíme, co tam máme za dva hráče. Redonda se... No nevím, jak se jmenuje ten druhý. Jo. Takže teď máme dva budíky na Magdeburg. Tady to pěkně vidíte vpravo. Takže první Wiesbaden, Norstok, tam už se 11 bodů na Duisburg, tam se nic nebude měnit, 16 bodů ztracíme my. To už je ztraceno, když se zbývá 14 zápasů. Ale to by muselo být hodně vyhraných zápasů. Vlastně 44 zápasů jsem říkal, že jo. 42 bodů. 42 bodů, což bychom mohli maximálně dosáhnout 80, no to. To určitě ne. O sestupujícím určitě rozhodnout to není, tam jak VPN ver. A Tyrgicou, nějak tak jsem to slyšel. Tyrgicou mají už tršlinku problém, je to tam bod, najednou dva body. Tam se může stát, že Cvikau, Hala a Saarbrücken jim poutečou a pak je takovej nudný střed, no. Kde ještě bych tak typl, že Magdeburg ještě... Magdeburg a Lübeck, Köln už asi ne, to už je 10 bodů. Bojujeme o to třetí místo. Takže my vlastně máme výhodu, že jsme hrali s Wiesbadenem, hrali jsme s Dresdenem, s Mannheimem jsme hrali. Jo, Mannheim, jo, myslím, že jo. Mannheimem, takže před náma už nám chybí vlastně jenom Ingolstadt, Duisburg a Rostock. Dobrý, já vám teda ještě ukážu ty přestupy. Máme tady teda toho Fratyho. Fraty. Který bude hrát napravo. Za skřídlo hrající, no, může hrát pod rotat, což je fajn. Což je fajn, má dobrý centry. Dobrý zpracování, zakončení trošičku horší, střílet tvrdě, zkoušet finty. Technicky, a tam taky výborně vedení míče, takže to bude fakt... Jo, rychlost. A rychlost není úplně nejlepší, ale nevadí. A Chris Ramos. Uvidíme, na jaké přesně bude hrát. Může hrát zatažený, napadající může hrát, takže se tam tady. Víte, hlavičky 14 je celkem vysoký. Teď jsem to někde zase
už to nikde nevidím, vy to určitě vidíte. A jo, tady 193, 803 kg, takže hlavičky super. Kombinace teda nic moc, přihrávky nemám moc dobrý. A zase má techniku, vedení míče taky dobrou. Zakončení, zpracování 14, vyrovnanost trochu horší. Týmová hra 9, taky nic moc sice, ale na tom se dá zapracovat. Předvídavost, rozhodnost, super. Celkem rychlý 13, zrychlení 14, výskok 13. Takže to bude naše hlavní útočná zbraně v další sezóně. Druhý Španěl. Můžeme mrknout i na jeho statistiky. Zatím nic moc. Když se podíváme, že nejvíc toho dalo by se říct v jedné sezóně odehrál, když nebudeme počítat teda jeho první sezónu, teda ve čtvrté nejvyšší soutěži ve Španělsku. Tak odehrál celou sezonu v Sevilla B v Segunda División B4, což je třetí nejvyšší soutěž, 6 gólů. A v té sezóně hraje v Segunda División 24 startů, 7 gólů, 1 asistence. Myslím, že super. Ještě mi tak napadla jedna malá věc. Můžeme se podívat na statistiky, stručné info o hráčích. A Pourie s Ritterem se dostali do první, tak kolik, 10 nebo 8, 2, 4, 6, 8 hráčů. Kde je zajímavý to? Hasenhild, to mi co říká. Ingolstadtu, kdo nahrál? Kdo nahrál? Ingolstadtu ve Stuttgartu. No, to je jedno. Dobrý, děkuju, když jste to vydrželi až sem. Byly tam nějaké otázky ode mě pro vás. Tak jestli jste je zaznamenali, tak mi to můžete odpovědět do komentářích. A uvidíme se příště. Tak se mějte, ahoj.